Hvězda soupeře i utkání dnešního. Vrabošek, vítězství 4-1, jste zařídil třemi góly. Jak to hodnotíte dneska ten zápas? Tak asi to byl zápas rozdílených poločasů, kdy sice jsme začali dobře a měli jsme tam nějaký 2-3 šance, ale nedali jsme a dostali jsme hloupýho góla po autu, kdy jsme si to nepohlídali a pak jsme se nemohli dostat do hry, takže první poločas byl z naší strany špatný a vydařil se nám vstup do druhého, kdy jsme po rohu dali góla a nakonec jsme to zlomili až v závěru. Vy jste si dal 3 branky v posledních 10 minutách, takže s vaším výkonem jste spokojen? Tak s výkonem úplně nějak ne, ale tak 3 góly, tak to se počítá. Kopanina je zklamaná, co byste řekl k výkonu domácích, zastavu 1-1, tam taky byly dvě situace, kdy brankář vás podržel, tam se taky ten zápas mohl zlomit na druhou stranu, nestalo se a nakonec to bylo úplně jasný vítězství, tak co ta pasáž tam, jak to tomu byste řekl? Určitě, útočník nám dělá velký problémy, tam nás golman dvakrát podržel, kdyby to bylo 2-1, tak zase jsme to měli těžký a těžko bychom to otáčeli, takže je důležitý, že nás podržel a nakonec jsme to zlomili až ke konci. Pro vás 3 bodíky, celkem 23, takže pro Turnov vypadá to jaro hned klidněji? No, teď máme doma Mýto, no, tak určitě dobrý 3 body, ale teď nás čeká těžký zápas a každý vítězství, každý bod bude dobrý pro nás. Takže gratulujeme a šťastnou cestu. Díky.